Zdar jako vodu, vítám vás u mého nového videa. Dnes tady máme Call of Duty Ghosts. Je to teda komentovaný gameplay. Komentovaný live, jakože hraju to přímo a komentuju to taky přímo, takže to bude stát za hovno, takže jedno nebo druhé bude stát za hovno, buď komentář bude úplně na hovno, anebo hra bude stát úplně za hovno. A možná se překvapím a bude to dobré všechno. Daleko. Tahle zbraň není prostě na dálku, prostě bych ho nestrefil a kdybych ho strefil, tak bych riskoval, že by mě zabil. Já nejdu na killy a na úmrtí, já jdu hlavně na killy. Na úmrtí nějak moc ne. Ale nikdo tu není, přitom jich je tam hodně. Líbí se mi na PS4 prostě to provedení toho joysticku a gamepadu a prostě celkově ovladače. První dojem byl velmi příjemný. Sice ty... joysticky by mohly být trošičku... Jak to říct? Prostě jak to tam je prohloubené, určitě víte, jak jsou ty joysticky prohloubené do spodu. Tak to se mi moc nelíbí. Kdybych se nestaral o tam toho, který se vůbec nehýbal, tak bych ho možná zvládl taky. Ty vole, kde se tam vzal? Buzerant. Prostě ten, co tam šel z boku, ten ho tam nemůže prostě zabít, on je úplný kreten. Vypadni do prdele. Děkuji. Já mám cizí TeamSpeak. Ve sluchátkách. Nebo ne cizí, prostě náš tým. Mám zapojené sluchátka. Já musím. Aha, on byl tam. Dobře, dobře. Tak. Tohle není vůbec přesné na dálku, do prdele. Já se musím změnit loadout.
No, zkusím toto. Nevím vůbec, co tady. Jo, tady mám toto. Ježi, na ne. No, ale zkusit to můžu, že jo. Zatím psem. Nezabil ho? Nezabil. Tak jsem ho do prdele zabil já, ty vole, tady jsou sami kempři. Toto je úplně takové kreteny, prostě miluju, fakt, že jo, ty vole. Kempři zasraní, ty vole. Prostě nejlepší, když kempuje a víte co? Si nežene kiry. Velcí borci toto, no. A tak co už. Nic nenadělám. Vůbec nevím, jestli slyšíte dobře hru. Jsem včera zkoušel nastavovat mikrofon, aby to pro příště bylo lepší. Jsem třetí. Jinak příští video bude z Battlefield 4. Na co se těším. Zabiju tohle, se nebudu srát s tebou, tady za tebou poběžím, abych si prostě dal knife kill, ale nevadí. Máme setkám. Ty zmrde. Aha, tak on to tam hodil, buzerané, já se jdu pro něj. Aha, tady je jiný barák. Já jsem si myslel, že to je ten samý, ale on není. Tak jo. Si zlomil hranátu. Kurňa, já jsem nebyl připravený, já jsem utíkal. Nepřestřelí, jo. A že jo. Asist. Jenom 20 asist, to je smutné. Já myslím, že tam to červené nějaký barel, co vybuchne, ano, hovno. Dřív zas, ty vole. Ej, tady toto nemůžu mít, toto nemůžu mít, to se mi nelíbí. Nenávidím. Prostě tady tyto lehké zbraně na blízko, to je prostě. Mají dobrý fire rate, mají taky celkem přesnost. Sice na blízko, ale přesnost mají. Takže jako to mi vyhovuje. Říkám, že to má přesnost a celkem i sílu to má, takže celkem. Ty vole, teď jsem byl úplně levý jak kretén, ty vole. Oni mají úplně, podívejte se na jejich levely, 60, 51, 24, a já tam jak debil s 13. levelem, ty vole. A jako je to celkem na hovno ten matchmaking, ale ono to asi moc nových lidí nehrává, jako. Jsem to hodil zpátky, kurva. Někdo to asi hodil zpátky, nebo já nevím, prostě ty vole. Hodím tam granát a mě najednou tady. Tu jsem. Nemám už granáty, sakra. A kdo jsem, no? Zase tam kempí. To je ale vydrbané, vole, kemper zkůřněný, vole, 11 na 12. Je to na hovno prostě, ty vole. Hráme ještě jednu hru. Vůbec netuším, jak je to dlouhé. Si tady najím trošku. Co nenávidím, jsou kempři. Při posraní.
Tady v této lobby nebudu hrát, najdu jinou. To skoro máme, ne? Doufám. Stačí, můžu najít laser. Tak, už nám to našlo. Free fall. Minulá mapa byla Warhawk a teď máme Free Fall. Team Deathmatch. Tak si dám tohle. Tuhle mapu mám celkem rád, celkem je dobrá. Na přehlednost a tak prostě. Jako jo, přehlednost vlastně tady není zas tak extra. Ale i tak je to pěkná mapa. Dá se tady dost nabrat killy. Včera jsem tady udělal úplně luxusní skóre. Ty vole, jak jim mohl vidět? Aha, přes stěnu wallbang, no nevadí. Ty vole, dneska mi to nejde. Já jsem si změnil zbraň od včerejška a už je to takové náhodno celkem. Já nevím, jestli je to tím, že jsou prostě obrovské levely a mají nějaké lepší kamufláže, ne, teda houby kamufláže. Prostě lepší zbraně a všechno. Tam a nejdu, prostě ty vole. A tam a musím? Nemusím, že? Nemusím, dobré. Ale bych nechodil, kámo. Pytel, zmrdovský čokl, vole. Payback, bitch. Netřes se, sakra, nevidím ani hovno. Ani hovno. Ježišmarja, kdybych se neutíkal, tak největší kreten, tak ho zestřelím. Hlavně neutíkat. Kurňa. Tady si musím vzít toto. Tady jsou malinké prostory, tady s tímto budu celkem podle mě dobře mířit. Tady vždycky těch prvních pár her, pak už je to lepší. Kurva. Už jsem to musel říct.
Vždycky si vybere mě, ty vole. Má tam, vole, na výběr třeba ze 3 lidí, vole, ale vždycky jenom mě, ty vole. Jasně. Kolik jsou levely? 25, 60, no samé většinou přes 20 a já jsem, vole, kolik? 13. Kdyby to dávalo do lobby prostě lidi, kteří mají do té 20 třeba, jo, a potom od 20 nahoru, tak jako v pohodě, ale ty vole, takhle prostě dávat proti 13 nějakou 60 level, vole, tak to je zajímavé. Aha, my se spawnujeme tady. Takže jsme obsadili jakože tu jejich základnu, a teď jsme zase prohodili strany, no. Busky! Buzík kill, to je. Jsem si vždycky přál mít buzík kill. Co to je? Aha. Zase nějaký kemper tady. Zasraní kempři, vole, s těma sniperka nebo ale, nebo co to mají? Prostě tu v úzovkách noční vizi, to je úplně netřes se, vole, nebo se nasadu. Payback. Oh shit. Kurňa, on byl tam, ty zmrde jeden. S těmi nočními vizemi už na fakt serou, ty vole. To je tak debilní, ty vole. A další kokos. Úplně ty nejvyužívanější sráčkoviny prostě používají, jo. Jasně. Last kill, vole, na mě. Ty vole. Tohle nenávidím prostě. Pro sráče, no. Aby viděli každého, vole, no. Nic, takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, odběr, pokud ho ještě nemáte, a nějaký komentář, buď těžší vždycky. A mějte se teda zatím suprově, byl jsem promotován na další level, mám už 14, takže se s vámi loučím a zatím zdar jak hovado.